Did Jakobsen crawl this far? Can I identify the scratches his nails ruined into the rocks? Am I following him cell for cell, inch for inch? Why did he turn back on himself and not carry through to the ascent? Tak jsem v nějaké jaskyni. Tak je pěkně. Byl pěkně vysoký pád, nebo dlouhý. Teď vím, že jsem naživu. Pojďte. Mají být 20 metrů. Zase svíčka. To vypadá, že tady někdo musel nedávno být, protože no jak dlouho může vydržet svíčka? Pár hodin? A tady moje baterka. Rozbitá. Tak si už asi moc neposvítím. Tyjo. Krápníků všude. Stovky krápníků. Zvedl na práce. To všechno vymodelovat a dát do té mapy. Jak vidím, tak tady jsou jakési světelkující rostliny. To může být nějaký mech. Vypadá, že to aj na stěnách. Jinak, jestli nevíte, kdo jako vytvářel ty mapy, tak myslím, že to byl, že se jmenuje Robert Briscoe. To je ten hlavní člověk, co jako pracoval na těch mapách. Jak teď jste si všimli, jak jsem jakoby si čupnul, tak zase, to jsem nebyl já. To je jako hra. Dělá za mě. Já nemám tu možnost dřepnout. A tady jsou nějaké houby. Že by to byly vlastně, takže to nejsou mechy asi. A spíš houby možná. Vypadá, že ty houby taky tak nějak svítí nějaké, jako jsou fosforeskní. No tak něco. Tak tady mám dvě možnosti, kam jít. Tak se podívám, co je tady nejdřív. Vede to někam. A vypadá to, že it was as if someone had taken the car and shaken it like a cocktail. The glove compartment had been opened and emptied with the ashtrays and the boot. It made for a crumpled museum, a shattered exhibition. Tak tady jsou další nákresy. Tentokrát to vypadá jako nějaké elektrotechnické, to jak to říká, schémata. Teď se nejsem jistý, jako je to vlastně, kdo to kresil teda. Předpokládám, že to byla, že to byla ta hlavní postava, kterou ovládám. Když jako si nejsem pořád jistý. Se pravděpodobně to někde bylo řečeno, ale se nějak minul. Tak, takže tady jsou elektrotechnické nákresy, pak nějaké biologické nákresy. A chemické nákresy. Kdo ví, co to znamená. Další svíčka. Svíčky. Jak tady máte možnost jako dobrá ukázka druhů krápníků. Jsou tři druhy, tady je
stalaktit, který visí ze stropu. Pak stalagmit, který jakoby roste ze země, nebo jo, prostě trčí ze země. A stalagnát, který je jako spojený. Spojený ten těch dvou, takže od stropu dolů. Myslím, že když to nevypadá, jako kdyby opravdu byly spojené. V tomhle případě, možná tam ty... Ne, taky ne. Každopádně, kdyby byly spojené, tak to je stalagnát, myslím. Tady na Moravě je plno takových jeskyní. Takže mám trochu přehled. Trochu. Nejsem žádný specialista. Jaká díra? No, mám vypadat, že tam mám skočit. Asi. To nikam jinam nemůžu. Jinak pokud uvidíte, budete někde v jeskyni a uvidíte takovou propast, tak doporučuji tam neskákat. Yeah. To zajímavý, najednou, když se dostanu pod vodu, tak už mě to jako nedává ty vidiny. To je dobře asi. Taky to vypadá, že už můžu plavat. Pěkný. Moc pěkný. Zajímavý kontrast. Je vidět, že si dali hodně práce s tím stvořením těch map. Mám rád jeskyně. Jak vidět, že, tak, že z těch kapníků dokonce aj padají kapky vody. To je pěkný detail. Tak, předpokládám, že sem se nedá dostat. Ne, to je neviditelná stěna. Nehledně na to, že to stejně nikam nevedlo. Nebo se tam dá dostat. Pořád jako se hýbne, ne nic, nedá se tam dostat. Teď je z povrchu něco. To je další propas. Teď nevím, jestli mám skočit hned, nebo počkat. Vypadá to, že starý dá obejít, takže tentokrát tam raději nebudu skákat. Zde to vypadá jako, že to nikam nevede, nebo... Vypadá to, že to nikam vede, ale... Jdu skočit. Víte co? Mám quick save, tak proč ne? To vypadá, že jsem to přežil. Počkej, teď to jako... Teď jsem jako kde? Počkej, a jo. Už to vidím, to je vlastně... Tady jsem, tady má svou šel. Já jsem obdivoval, jak to je hezky udělaný. No, takže, to je propojený vlastně. Zajímavý. Tak jsem si udělal... Jsem trochu zdržel. Ani mi nedošlo, že to je vlastně... To stejné místo. A nic. Bylo zbytečný.
je víc jeskyň. Předpokládám, že do těch se nemůžu dostat. Já se divím, že musí být pěkně, pěkně kluzky, jakože tady. Ještě tady teče voda. Se divím, že to jako vůbec. No, tady je krev. Nebo ne? Co to je? A vlastně... Tam něco říkal o tom, že... Když spadnou posledně do té jeskyně nebo co, tak... Vlastně asi není krev. Nějak všude nějak. A to... To je nějaká barva. No, jako říkal, že když spadnou do té jeskyně, tak... Tak si jako zraňují nohu. A to asi nebyla krev, takže to je jedno. A krápníky už nějak vymizely. Tady to už osvětlují jenom houby. Nebo co? No ty mechy. Blížím do nějaké... Tyjo.